Milá ženo, už tě nebaví, jak se vždycky rozjedeš, snažíš se uspět, ale podvědomé bloky ti brání v úspěchu, v rozletu? Moje jméno je Sandra Vojvode, jsem EFT praktička a ráda bych tě pozvala do třídenní EFT výzvy, během které propustíme spoustu těchto bloků. Pokud jsi připravená rozproudit energii úspěchu a hojnosti, propustit ty bloky a zhravostí, přidej se do třídenní EFT výzvy, link je pod videem, budu se na tebe moc těšit. Ahoj!